tak jsme stále mezi stříbrnými balvany, protože pan doktor Šrámek se osvědčil, tak také bude přednášet laudácio za stříbrný balvan kategorii družstev, které Český klub skeptiků Sisyfos uděluje České asociaci veterinárních lékařů malých zvířat v kategorii družstev za podporování odborné úrovně veterinárních lékařů v homeopatii jakožto alternativní metodě. Česká asociace veterinárních lékařů malých zvířat v roce 2018 na svých oficiálních webových stránkách propagovala veřejně první výroční konferenci veterinární homeopatie, kterou 24. listopadu pořádala Rada pro podporu veterinární homeopatie, zapsaná společnost, na mléčné farmě Farom, společnost s tušeným omezením v Dolním městě. Na místo se sjeli přední veterinární homeopaté z celé České republiky, jakými jsou například Pavel Čech, Michal Jiříčka, Markéta Londinová, Leona Nepichalová, Josef Prášek, Ivana Prášková a Jiří Závodník. Jedním z cílů Rady pro podporu veterinární homeopatie je uvádění údajně účelové argumentace až dezinformace cílené proti homeopatii v České republice i ve světě na pravou míru. A to nejen na veřejnosti, ale před úředními autoritami. Zdá se, že tento cíl se daří plnit, protože odborná společnost, jakou je Česká asociace veterinárních lékařů malých zvířat, činnost této organizace bezesporu podpořila. Česká asociace veterinárních lékařů malých zvířat byla založena v roce 1993, je členem Světové asociace veterinárních lékařů malých zvířat a Federace evropských asociací veterinárních lékařů malých zvířat a úzce spolupracuje s obdobnými organizacemi v okolních zemích, s Komorou veterinárních lékařů a se Státní veterinární správou České republiky. Česká asociace veterinárních lékařů malých zvířat na svém webu jasně uvádí, že organizuje semináře a konference s účastí předních domácích i zahraničních specialistů, usnadňuje komunikaci se zahraničními kolegy a společnostmi a i přístup k odborné literatuře. Dále uvádí, že podporuje publikační činnost svých členů a v neposlední řadě i informovanost laické veřejnosti o novinkách ve veterinární medicíně. Českou asociaci veterinárních lékařů malých zvířat tak lze považovat za odbornou společnost, která by měla klást důraz na odbornou kvalitu prezentovaných akcí. Avšak propagace první výroční konference veterinární homeopatie nepatří ani mezi zvyšování odborné úrovně členů, ani k novinkám veterinární medicíně. Zároveň propagace této alternativní konference na první pohled vyvolává dojem, že jedním z organizátorů je odborná společnost, což této konferenci dodává věrohodnost. Vzhledem k tomu, že Česká asociace veterinárních lékařů malých zvířat uvádí, že v současné době připravuje podmínky pro vznik certifikovaných veterinárních praxí pro malá zvířata v České republice, se oprávněně obáváme, aby se homeopatie jako prokazatelně klinicky neúčinná metoda vystala jednou z uznávaných metod a nevzniklo tak nějaké certifikované homeopatické veterinární pracoviště. To by vyvolalo řadu skutečně odborných otázek, například na téma, zda na obsluhu homeopatického rentgenu musí veterinář podstupovat odborná školení, nebo jaké dávkování použít v případě podání homeopatického inzulínu či homeopatické vakcíny. Naštěstí jsou alternativně zaměření veterinární lékaři zapojující se do celoživotního vzdělávání a účastníci se první výroční konference veterinární homeopatie odměněni tím nejvhodnějším způsobem, který musel veterinární homeopatie jistě potěšit. Jejich účast totiž byla vzdělávací komisí Komory veterinárních lékařů ohodnocena přímo homeopatickými 0 kredity. Tyto kredity si jistě do svého celoživotního vzdělávání sami rádi homeopaticky doředí. Komora veterinárních lékařů České republiky totiž vidí zdravou aktivitu a momentálně aktualizuje vzdělávací řád s uvedením, že autorizaci budou moci veterinární lékaři získat pouze v oboru založeném na vědeckém poznání a na ověřených důkazech. Tento chválený přístup Komory veterinárních lékařů kontrastuje s přinejmenším laxním přístupem České asociace veterinárních lékařů malých zvířat. Přestože jsme museli Českou asociaci veterinárních lékařů malých zvířat za propagaci homeopatické konference ohodnotit stříbrným bludným balvanem v kategorii družstev, pevně věříme, že šlo o první a zároveň poslední konferenci tohoto druhu, která ještě nebyla dostatečně homeopaticky potencována. Děkuji za další krásné laudácio, ale mám jeden dotaz, který by bylo možná dobré vysvětlit publiku.
jak velká mohou být malá zvířata, nevím. Opravdu slyšel, na to jsou tu jiní odborníci a já si taky myslím, že ta hranice je neostrá, protože dovedu si představit velkého psa, který bude větší než malé tele. A tady se pak otvírá prostor pro skutečně kompetenční spor, jestli tohoto psa má léčit veterinář zaměřený na malá zvířata, anebo veterinář zaměřený na velká zvířata. Ale nebo homeopata, humánní lékař, tak udělá. Ale ne. No ty tele třeba, ale ne, na toto téma v humánní medicíně padá spousta vtipů, které se nesmí říkat nahlas, protože lékař, který by přiznal, že jeho pacient může být také třeba prasátko, tak by mohl být jenom patologem. Tak jo. Takže to důležité je, že Česká asociace veterinárních lékařů dostala malý zvířat, dostala stříbrný bludný bala, takže se chci zeptat, vidíte, zde zástupci této asociace, který by si bludný balán vyzvedl stříbrný pro družstva. Podívejte se na to, tak mají zájem. No, nebude